Takže ahoj lidičky, já vás vítám po dlouhé době Androidu, tabletu a tamhlety a tyhlety za mikrofonem Maser.cz. Dneska jsem se zaměřil na to postavit město, já už jsem nějakou dobu hrál, vidíte, že mám na levo osmičku a podíváme se, jak to vůbec funguje, jestli je to stejný jako PC verze a tak dále a tak dále. Stavíte klasicky, musíte mít na to fabriky, ne jakože tam postavíte toho a tam toho. Nejmám. To prostě jednoduše klikáte, natáhnete si třeba plasty, dřevo a tak dál. Vyberete to. Já to nebudu moc rozebírat, za chvíli se odmlčím a pozorujte, jak hraju. Se vám to bude dostatečně líbit. Protože je to velice zábavná hra na cesty. Tady jsem si mohl dát taky tak třeba dřevo. Ono totiž každá budova něco potřebuje, jak to je u klasického SimCity, ale u SimCity World je to trošku jinak. Buď můžete na všechno počkat a tím pádem vlastně to dostanete, anebo když nejste trpěliví, tak za prachy zaplatit si to a dosáhnout. Tady máme trade obchod, sem si dáváte různé věci. Jakože chcete něco prodat, tak já třeba prodám jeden kus plastu. Tady vám vlastně informujou, major dome a tak dál. Samozřejmě, abych nezapomněl, tak můžete se propojit s Facebookem i s Google Play.
yeah.